žiadne spady za proudu, za ledovodnú frenzu opatrenia získava firma GQ Money Bank. Tuto gratuláciách prečítam argumentáciu nás, gender studies za proudu, k tomu, prečo firma GE Money Bank získala špeciálnu cenu. A ja potom dám mikrofón aj Zdenkovi Slobodovi, aby sme všetci počuli, čo šeptal do ucha pani Pekelskej. Tak ja dám mikrofón, nech počúvaj ostatní. Ja som mu předával tady drobnou cenu za proudy, teda skutečne jenom symbolická. A my sme přemýšleli, jak tady jakoby symbolizovat to, že tedy některé firmy dělají věci tedy i pro lidi, kteří se často označují jako sexuální menšiny, my radši máme tu zkratku LGBT, tak jsme se rozhodli tedy pro tu barevnost, pro ty pastelky, protože přináší tedy nějakou diverzitu. A na pracovištích si povídáme o tom, co jsme dělali o víkendu, s kým jsme dělali o víkendu, že jsme šli někam s rodinou. A lidé, kteří jsou třeba homosexuální nebo transexuální, mají často problém tady o tom mluvit. A my jsme rádi, že tady s tím malým kručkem budeme na tu cestu tady za tím diverznějším prostředí, čili za tou různorodostí, která v těch firmách prostě je, jenom se o tom často nemluví. Tak, to jsem chtěl říct, děkuji za pozornost. Dovolila prečítať tú argumentáciu, ako som avizovala, prečo GE Money Bank, prečo táto cena. Prouda Gender Studies ocení především vypracovaný systém vnitřních předpisů, který explicitně zakazuje diskriminaci a řeší případnou šikanu či obtěžování na základě sexuální orientace. Mezi hodnocenými firmami je také nadstandardní přístup k registrovaným partnerům, které navzdory zákonu vnímá banka jako plnohodnotné partnerství. To je argumentácia, prečo Gender Studies. Skutečně se zabýváme tím, aby všechny naše vnitřní předpisy, náš etický kodex, měly v sobě zahrnuty pravidla rovného přístupu a zákaz jakékoliv diskriminace. My jsme v letošním roce představili celou řadu benefitů pro tyto různé skupiny našich zaměstnanců a říkali jsme si, že ano, máme určité zákonné nároky, máme určité benefity. A třeba když se podíváme do zákona, tak tam najdeme, že jestliže zemře člověku osoba blízká, tak zákon specifikuje pouze blízké příbuzné, kteří mají nárok na volno a můžou se účastnit pohřbu a trávit tedy s rodinou tyto těžké situace. My jsme právě tento zákonný nárok rozšířili o další volno, které poskytujeme i registrovaným partnerům a dalším osobám, které samozřejmě taky prožívají tuto těžkou chvíli.